Hey balanza, hey balanza, hey balanza, hey balanza. Vidíte, se představím, jmenuji se Petr Věďa, jsem předseda spolku pro komořany, který toto setkání organizuje společně s úřadem Prahy 12. Rád bych tady uvítal zaprvé inženýra architekta Petra Klápštěho, který bude celé naše setkání opět řídit. Dále inženýra architekta Titla z řešitelské firmy Unit Architekti a oni dva potom představí své týmy, které budou s vámi pracovat. Mám tady několik organizačních pokynů. Na stolech jsou prezenční listiny, vždycky dvě, a kdo chcete, nemusíte, ale kdo chcete, můžete se tam napsat, a na základě toho dostanete potom vyhodnocení dnešního setkání a pozvánku na další zářijové třetí setkání plánovací. To už bude vyhodnocení té studie. To už bude hotová. Dál tam leží petiční listiny, a sice v Komořanech po otevření dálničního okruhu stoupl hluk v Komořanech. Podle několika měření ten hluk odpovídá platným normám. Problém je v tom, že tyto normy byly účelově změkčené, a proto skupina senátorů podala ústavní stížnost proti rozhodnutí minulé vlády, která toto změkčení provedla. A tato petice je na podporu těchto senátorů, aby se tahle věc znovu otevřela. Takže opět je to příležitost, kdo chcete, můžete podepsat. Je tady k dispozici občerstvení, voda vzadu je zdarma, kdo chcete kávu, čaj, pivo, štrudl, tak je dole, ale musí si to každý zaplatit. Dám kolovat tuhle kasičku na dobrovolné vstupné. My jako spolek s tím máme náklad zhruba 6 500, zatím to financuje pár členů spolku. Když byste byli ochotní přispět, budeme rádi. Ještě bych chtěl upozornit na to. Rádi bychom z toho tady natočili krátký shot a fotky na web. Když někdo z vás nechce, aby byl natáčen, prosím, aby se přihlásil kameramanovi, aby ho nenatáčel. Kameraman. Kameraman, tady je, stoupni si prosím tě toho naši. Tady. Takže tamhle se hlásí paní. Prosím vás, abyste se přihlásili teď, abychom to zmapovali, kdo nechce být natáčen. Takže tamhle ten kout, prosím. Dva. Tamhle. Tamhle. Tomáši, tamhle ještě s tím dítětem, jo? A to by bylo všechno. Další pokračování bude v září, kdy Spolek pro komořany připravuje dvě akce. Jednak to bude prezentace hotové studie a potom chtěli bychom zorganizovat debatu s kandidáty na primátora hlavního města Prahy. Zatím máme přislíbený dva kandidáty, že by se toho rádi v Komořanech zúčastnili. Udělali bychom to tady. Ještě nemáme přesně termín, protože to musíme vykomunikovat. To je z mé strany všechno a předám slovo architektu Klápštěmu. Dobrý podvečer, dámy a pánové. Jsem rád, že jste se tu sešli v takovém počtu. Když tady bylo to krátké představování, tak ještě tady jsou přítomni zástupci magistrátu z úřadu územního plánování. Takže co se týče procesu, tak nad námi vidí pořizovatel, aby všechno fungovalo a taky, aby architekti splnili zadání, to hlídají. Tak jsou tady taky s námi, ale zahajovací proslovy nebudou. Kdo je máte rádi, tak bohužel. Tak teď už k tomu, proč jsme se tady dnes sešli.
Hlavním úkolem toho dnešního setkání je dát architektům zpětnou vazbu a připomínkovat pracovní verzi územní studie. Je to hodně pracovní verze, která se určitě ještě bude měnit. A proto máte teďka šanci říct, co vám na ní přijde dobrý na tom, co teďka uvidíte, aby to už neměnili, pokud možno, a co třeba by ještě chtělo dořešit, udělat třeba jinak a tak. Na začátku ale přece jenom trošičku představím tu územní studii. Zeptám se, kdo z vás byl na prvním setkání v restauraci Majo, protože ten úvod už znáte, abych věděl, jak rychle to mám vzít, kdo už tam byl. Tak, kdo tam nebyl, pro kontrolu. Výborně, tak značná část tam nebyla, tak já to řeknu stručněji než tam, ale zhruba to trošičku řeknu. Smysl územní studie je v zásadě dvojí. První to je smysl i řekněme zákonný. Územní studie bude pořízená proto, aby byla neopomenutelným podkladem pro změny územního plánu tady v Komořanech. To znamená, do budoucna, co se tady bude měnit, co bude v územním plánu, tak by mělo vycházet z této studie. Udělat to jinak je poměrně problematické, když taková studie existuje. A druhá důležitá věc je, že komise, která se zabývá rozvojem výstavbou v městské části, tak bude na městské části používat studii pro svoje rozhodování jako takový podklad. To znamená, že to využití bude jak celopražské, tak tady pro městskou část. Abyste viděli, co už se stalo a co se bude, na podzim minulého roku vznikla pracovní skupina, kde byli lidi ze Spolku pro Komořany, ještě někteří další místní, zástupci městské části, pořizovatele i pro a ta připravila poměrně podrobné zadání pro architekty. 19. března tohoto roku jsme měli první veřejné plánovací setkání, když už byli architekti vybraní na základě výběrového řízení a dostávali podněty, než začnou pracovat, to znamená, bylo to v době, kdy ještě nebylo nic nakresleného, ale dávali jsme dohromady podněty, co zachovat, co rozvíjet, co řešit. A potom zhruba během toho měsíce a kus, co od té doby uteklo, tak architekti pracovali na té pracovní verzi, kterou dneska uvidíte. Dneska jim k tomu řeknete svůj zpětnou vazbu, co si o tom myslíte, co vám vyhovuje, nevyhovuje na tom, co navrhli. Oni by měli přes prázdniny tu studii dopracovat a potom v září by měli mít už hotovou a bude veřejně představená a taky bude zapsaná, zaregistrovaná do registru územní plánovací činnosti a tím se stane automaticky podkladem pro změny územního plánu, které podle toho budou koordinovány. Tak, to znamená z toho právního statutu územní studie vyplývá, že to není jenom papír pro papír, protože jakmile vznikne, bude zaregistrovaná, tak žádné územní plánování se nemůže dít tak, jako kdyby nebyla. Řešení, které by byly v rozporu s tou studií, tak jdou prosadit poměrně obtížně, vždycky je prostě potřeba z té studie vycházet. Tak, teď bych ještě připomněl to první veřejné plánovací setkání. Tady vidíte pár fotografií z pracovních skupin a chtěl bych trošičku přiblížit výstupy. Na každém stole je jedna taková brožurka se cvaklá kancelářskými sponkami, kde výstupy jsou, takže kdo byste chtěli v průběhu si to prolistovat, podívat se, tak si potom šáhněte. Já teďka ukážu ty hlavní výstupy. O čem jsme se bavili nejdřív, tak bylo, co je v Komořanech momentálně pozitivní, hodnotné, dobré. A v tom návrhu by bylo dobré to zachovat nebo nejlépe rozvíjet, aby to bylo ještě lepší. Vidíte tady, že hlavní věci jsou blízkost přírody, ať už zeleň okolo, blízkost Vltavy, i lesnický nebo takový poklidný ráz. Plochy, travnaté plochy pro různé činnosti od pouštění draků po setkávání se.
vlastně, když si to projedete, tak se tam hodně opakuje rekreace, hodně se tam opakuje příroda, hodně se tam opakuje klid, takový jakoby poklidný ráz toho kraje Prahy, který je spíš už venkovem než Prahou. Tak, co se týče problémů, které v tom území jsou, a tak jak byly vnímané na tom prvním setkání, tak vidíte, že úplně nejzásadnější problém, když se podíváte na ty prioritní body, má 92, potom druhý má 35, to znamená úplně jako nejvíc. Dopravní zátěž na Komořanské, to, že tranzit jezdí skrz a z toho exhalace, hluk, bariéra, prostě všechno možné se to způsobuje. Potom nedostatek služeb, lékaři, lékárna, pošta a chybí základní škola. Takže to byly takové nejvěci, ale taky veřejná doprava, není sem kolejové napojení, problém napojení na okruh. Vlastně, když se na to podíváte, tak zase jsou tady dvě témata, služby a doprava. Veřejné služby i ty komerční a problémy v dopravě. Pak už jsme se přesunuli z toho, co je dnes a jak to vidíte do budoucnosti, co by tady být mělo. A bavili jsme se nejdříve o aktivitách. To znamená, jak domek, různé funkce, tak aktivity ve veřejném prostoru. Co by bylo dobře, kdyby tady v budoucnu šlo dělat. A vidíte, ty věci, které jsou nejvíc prioritní, tak jsou hodně o setkávání, o tom dělat něco společně, potkat se, zasportovat si, důstojné stárnutí, něco pro seniory, to tady taky asi chybí v těch službách, akce v nějakém veřejném prostoru, čili je to hodně o tom potkávání se a potom zase zpátky o službách, které už tady padly v těch problémech. Tak, co se týče charakteru, jak by to tady mělo působit, když tady jste, jak by se člověk měl cítit, tak důležité je nějaký centrální prostor, který bude mít společenský charakter, kde se bude potkat, a potom pro větší části Komořan by bylo dobře, kdyby ve strojírnách zůstal nějaký otisk té průmyslové minulosti, aby tam byl trošičku otisk toho průmyslu, i když třeba na část už se vyrábět nebude, aby to bylo hodně zelené, domácké, přátelské, bezpečné. Zase jsme u toho klidu, rekreace, takže je to celé poměrně hodně konzistentní a vyplývá z toho vcelku jasná představa o Komořanech budoucnosti jako takové klidné městské čtvrti na pokraji Prahy s dostupnou rekreací, zelení a místem, kde se dá potkávat. A když se podíváte na rizika, tak se vracíme zase k těm samým tématům u pozitiv a problémů. To znamená, že velkým rizikem je, že zůstanou deficity v těch službách, prostě nebude škola, nebude místo ve školkách, nebudou další věci. Případně příliš hustá nebo vysoká zástava, která hodně změní charakter těch Komořan. Zase nová zástava versus MHD, že se neposílí MHD a nebude tady nějaký kvalitativní posun, když by přišla nová zástava. Takže hodně je to o tom, že tady územní plán už dneska umožňuje ještě nějakou další zástavu, uvažuje se nějaké další a tím velkým rizikem je, aby to, co je potřeba ze strany služeb, dopravy, rekreace, tak tu opravdu bylo. Tak, takže to je takové shrnutí z minula. A teď už se pomalu blížíme k prvnímu zásadnímu bodu tohoto setkání, to bude prezentace architektů. Po té prezentaci bude prostor na dotazy. Schválně říkám dotazy, to znamená, když jste něčemu nerozuměli, budete to chtít dovysvětlit. Ten prostor na ty dotazy bude takový jakoby rychlý, svižný, tak 10 minut si dáme na dotazy. A potom se pustíme do diskuze, která bude zapisovaná, kde už budete říkat ty připomínky. Takže prosím rozlišujte to, když chcete říct, co si o tom myslíte, tohle se mi nelíbí, protože, tak to si nechte na tu diskuzi, kdy z toho budeme dělat ten písemný záznam, kdežto během té těsně po prezentaci si připravte dotazy, tomuhle nerozumím, prosím, vysvětlete mi to, z toho záznam dělat nebudeme.
Tak to držte, aby to odpovídalo i tomu, jak máme připravené to vedení a to zaznamenávání. Než se pustíme do té prezentace, tak bych chtěl připomenout pár témat, o kterých jsme si na pracovní skupině říkali, že by bylo dobře, kdybyste na ně řekli nějaký svůj názor na ten návrh. Protože jsou důležité v té studii, řeší se tam, je na to teďka čas to nějak vyřešit, nějak to třeba ještě změnit. A i kdyby vás to třeba nenapadlo, tak bude fajn, když se na to aspoň trochu zaměříte a zamyslíte. První téma je veřejná prostranství, jestli jsou na dobrých místech, aktivity, co jsou tam navržené, jsou vyhovující. Druhé téma, rozmístění obchodu, služeb, vybavenosti. Třetí téma, rozmístění a dostupnost MHD zastávek. Uvidíte, že je tam návrh hodně věcí změnit ohledně MHD, takže to bedlivě poslouchejte, zkuste říct, co si o to myslíte, o různých posunech zastávek, nových zastávkách a tak dále. A potom podmínky pro pěší pohyb. Když chcete chodit po Komořanech i ven, do lesů, do okolí, tak jestli tak, jak je to navrženo, to pro vás bude funkční, příjemné. Říkejte, cokoliv vás napadne. Jo? Tím to neznamená, že se budeme bavit jenom o tomhle. Cokoliv, co vám přijde důležité, o tom mluvte. Ale prosím, zkuste se nad tím zamyslet, protože v tom je ta studie důležitá a bude dobře, když uslyšíte nějakou zpětnou vazbu. Říkám to teď, abyste to věděli ještě před tou prezentací a mohli si třeba z těch témat dělat poznámky. Všichni jste dostali při vstupu program, který má kus prostoru volného, druhou stranu. Na stole máte tušky. Když vás napadne nějaký komentář při té prezentaci, hned si to napište, abyste to nezapomněli. Bylo by to škoda, kdyby prostě jenom proto, že vám něco uteče z hlavy, tak to tady nezaznělo. A teďka už bych předal slovo Filipovi Titlovi, který vás provede tím, co navrhuji. Co nefunguje? Taky to fungovalo? Ono to má docela, myslím, to funguje. To má, tak to má. Tak dámy a pánové, ještě jednou dobrý večer za nás. Moje jméno je Filip Titl, jsem architekt, urbanista, mluvím za kancelář Unit Architekti. Někde tady mezi vámi jsou další členové našeho týmu, ať už architekti, tak krajináři, dopraváci. Pak během té diskuze budem s váma rozmístěním těch jednotlivých stolů a bude možnost nějaké věci doplnit a dovysvětlit. Já se pokusím, protože Komořany jsou veliký a složitý území a těch témat řešení je spoustu, tak já se pokusím stručně představit základní body toho řešení, včetně klíčových detailů v jednotlivých místech. Vždycky, když zpracováváme takovýhle úkol, tak máme spoustu vstupů pro tu práci, ať už je to nějaký formální zadání, který přichází z hora, v tomto případě z Prahy, ať už jsou to podněty vaše, které tady teď shrnul Petr Plávště z toho minulého plánovacího setkání, ať už je to nějaká analýza obecných faktů a dat, který o tom území chce zjistit, ať už je to vlastní úsudek, který si uděláme v momentě, když to území projdeme, ale v neposlední řadě i záměry, touhy a představy majitelů jednotlivých pozemků, které ve výsledku budou taky důležitý pro to, aby se ta územní studie nejenom nakreslila, ale aby se to, co tam je nakreslené, postupně uvedlo v život. Vždycky, když na takovém zadání pracujeme, tak si
klademe spoustu otázek a já se pokusím vás tím procesem trošku províst a trochu říct, jaké otázky jsme si vlastně kladli a jakým způsobem jsme se na ně pokusili reagovat. Úplně na začátek, vždycky při takovéhle práci je dobrý si uvědomit, že existuje nějaký stávající stav, který znáte, kterým se tady po Komořanech pohybujete, ale potom existuje nějaký, řekněme, legislativní stávající stav. My ho tady máme pojmenovaný jako stav výchozí. A to je situace, kdy si do toho výkresu skutečného stavu promítneme všechny vydané územní rozhodnutí, všechny rozestavěné objekty, všechny prvky, které jsou zafixované v tom velkém měřítku z hlediska hlavního města Prahy a který pak musíme my v tom v té práci respektovat nebo přiměřeně respektovat v míře podrobnosti, které jsou zafixované tak, aby jsme dokázali navázat na ten stav. To znamená, v případě Komořan tady na tom schématu, nevím, jestli to vidíte úplně dobře, možná kdybychom trochu víc zatáhli ty zápisy. Tak je to dostavěný celý ten záměr Modřanskýho háje, už první část s bytovými domy, tak zadní část s řadovými domy. Je to nová Komořanská, zase s vydaným územním rozhodnutím, stavba, která významným způsobem odvede tranzitní dopravu z Komořan. Existuje spousta dalších běžících záměrů rozestavěných, jenom zmíním na Komořanském náměstí městská část už dneska připravuje i první projekt parkové úpravy. Čili to jsou všechno věci, které my v té práci musíme zohlednit a z nich se odpíchnout k dalšímu řešení. Zároveň v tom území existuje spousta neznámých. Velikou část Komořan tvoří území ať už dožívající průmyslové výroby nebo vyložené území historicky znehodnocený brownfieldy. Spousta míst, kde existuje řada záměrů jednotlivých vlastníků pozemků. A když se na tohle všechno podíváte, tak to může znamenat velkou změnu. A jako to u každé změny bývá, když se ty věci udělají špatně, tak to může skončit pro Komořany velkým problémem, ale zároveň, pokud se podaří ty záměry zkoordinovat a zrealizovat tak, aby dohromady vytvořili fungující celé, tak to naopak může být pro Komořany pozitivní, protože to je nějaká energie, která umožňuje měnit věci i k lepšímu. To znamená, tu hlavní otázku, kterou jsme si kladli, bylo, jak usměrnit rozvoj Komořan tak, aby podpořil vznik nějakého potřebného vybavení, služeb a tak dále, ale zároveň, aby nenarušil ty hodnoty a ty kvality, o kterých jsme se tady minule na tom plánovacím setkání bavili, které jsou pro vás jako pro obyvatele Komořan důležité. K tomu jsme si vytkli tři hlavní cíle, které si myslím, že by bylo důležité, ke kterým by bylo důležité směřovat. První cíl, nazveme ho plnohodnotná městská čtvrť. Cílem je, aby se Komořany staly místem, kde bude dostupná vybavenost, kde bude kvalitní obsluha hromadnou dopravou, Komořany, který budou mít svoji jasnou identitu, svoje jasné centrum, zkrátka místo, který můžu pomenovat jako městskou čtvrť, který mám velkou část věcí, které potřebuju ke svému životu a kterou v místě svého bydliště očekávám. Druhý téma trochu navazuje na ten popis, který tady říkal Petr Klápštěvou o charakteru Komořan, který nejsme v centru Prahy, nejsme někde uprostřed města, jsme na kraji Prahy, na předměstí a nám přišlo hrozně důležité se zaměřit ty studie na detail, protože často je to tak, že detail ve výsledku rozhoduje o kvalitě života v konkrétním místě a dává příležitost pro ten prostorový detail dává příležitost pro fungování
vztahů sousedských, vztahů mezilidských a společenských. To znamená, ten druhý cíl je, zase jsme si řekli nějaké heslo, fungující sousedství. Pracovat s jednotlivými lokalitami v tom místě tak, aby každá jednotlivá fungovala nějaký charakter a nějakou identitu. No a poslední, třetí téma, zase z toho, co jsme se dozvěděli, co jsme sami zjistili, důležitý z hlediska Komořan je obytná krajina. Komořany jsou zasazený v neuvěřitelně zajímavém krajinném kontextu a je to jedna z klíčových potenciálů toho místa a my jsme se zeptali, jakým způsobem bychom měli ten potenciál dál rozvíjet a umožnit jeho využití pro nějakou bezprostřední každodenní rekreaci. Teď popíšu ten návrh toho řešení, nebo řešení pracovní koncepce, protože ten návrh je samozřejmě stále živý a získáváme zpětnou vazbu jak od vás jako obyvatel, tak třeba od majitelů jednotlivých pozemků. Tak ten návrh se pokusím odprezentovat v těch třech jednotlivých rovinách, které jsem tady nastínil. První téma, plnohodnotná městská čtvrť. Ty otázky, které vnímáme jako důležitý, jaký je potřebný vybavení, jaká je vybavenost pro to, aby takové místo fungovalo, jaká je nezbytná obsluha, zejména hromadnou dopravou, a jaké je třeba zázemí pro sport a rekreaci. Tahle úvaha funguje v obou směrech. Aby bylo možné v čtvrti uživit vybavení, které očekáváte, že bude ve vašem okolí fungovat, to znamená základní školu, nějaký prostory pro volnočasové aktivity, fungující sportoviště, ale i z hlediska obchodu, nějakou běžný sortiment služeb základní samoobsluhu, tak potřebujete nějaké množství lidí, který je živý. Na tom slajdu jsou nějaké základní obecní data, kolik lidí zhruba tvoří lokalitu, kolik lidí zhruba tvoří čtvrť. Čtvrt, tak jak jsem ji popsal, s vybavením, který funguje, tak se bavíme mezi nějakými 5, 8 až 10 tisíci obyvateli. To znamená, jedním z cílů, který jsme si pro Komořany řekli, chceme cílit v nějakém celkovém počtu obyvatel k té spodní hranici toho, jak vypadá městská čtvrť. Tak, aby to na jednu stranu uživilo to vybavení, které je potřeba a nezbytné, ale na druhou stranu, aby se Komořany neproměnily v něco, co bychom nechtěli, aby nepřišli o ten charakter toho předměstí. To znamená, když se podíváte na nějaké současné čísla, tak dneska mají Komořany 2,5 tisíce obyvatel. Když se podíváte na ten legislativní stav, to znamená už ty vydané územní rozhodnutí, tak jsme nějak téměř 3,5 tisíce. My cílíme nějakým 5-6 tisícům, spíš možná těm 6. Jo? Takže to je něco, co jsme si zase řekli jako nějaký druhý omezení, aby jsme věděli, že to, co budeme slibovat a v té studii kreslit, že by se mohlo stát, aby bylo reálné, že se stane. Když vemu postupně umístění a fungování těch jednotlivých věcí. To téma, které si rozhodně nejvíc je základní škola. My jsme v rámci naší práce prověřovali řadu možných umístění. Nakonec nám jako nejvhodnější a nejpřirozenější z hlediska procesního připadá v úvahu ten prostor mezi těmi jednotlivými částmi Montranského háje, té části s bytovými domy, té části s rodinnými domy. Ta škola je excentricky umístěná v rámci toho území, ale myslíme si, že to jde vymyslet tak, aby z různých částí Komořan bylo možné pohodlně do tohohle místa dojít. Totiž ta škola tady bude fungovat dobře, pokud se podaří významným způsobem sklidnit ulici do Pouků, což si myslíme, že v rámci případné transformace toho areálu Modřanských strojírem dokážeme. Že je možný tu hlavní dopravu, která obsluhuje ten areál, nějaký
budoucí podobě, už se promění, tak kterou lidé, která obsluhuje věc jinou než ulici do Koutu a ulici do Koutu proměnit v městskou převážně pěší promenádu, která vlastně umožní pohodlný přístup směrem k té škole. Vzhledem k tomu počtu obyvatel předpokládáme doplnění jedné další mateřské školy z logiky nějakých budoucích hustot obyvatel, nám to vychází zase v rámci toho areálu modřanských strojíren. Na tu, řekněme, základní školskou vybavenost navazuje vybavenost sportovní a rekreační. Předpokládáme, nebo vnímáme jako možný dvě hlavní místa, trochu navazujeme na stávající územní plán. Považujeme za důležitý vytvořit situaci, kdy to sportovní vybavení bude blízko té základní školy, tak aby tam byla vytvořena nějaká přirozená hodba. To znamená, jedno místo vnímáme v té úplně východní horní části Komořan, naopak druhé místo pro nějakou intenzivnější sportovní aktivitu, když pominu to, co se může odehrát směrem dál v řece, až se k tomu dostanu, tak je v tom místě podél té trasy Nový Komořanský v tom území, který zase je dneska pro Onfield a předpokládá nějakou transformaci. Další důležitý téma z hlediska vybavenosti je obsluha hromadnou dopravu. V rámci návrhu územní studie navazujeme na koncepce, kterou už se nějakou dobu prověřují, a to je možnost přivést do Komořan kolejovou hromadnou dopravu, to znamená tramvaj. Prověřovali jsme zase různé dílčí možnosti, nakonec jsme se přiklonili k řešení, který využívá trasu té stávající železniční vlečky, a zároveň bychom stáli o to, aby se ta tramvaj protáhla do budoucna celým areálem modřanských strojíren a byla ukončena až někde na úrovni konce té první etapy modřanského háje před areálem firmy Regulus, tak aby ta poslední zastávka, která tady vznikne konečná, obsloužila pohodlně celou tu horní východní část Komořan. Naproti tomu, na druhé straně, na západní, dole, usilujeme o to, aby v rámci té tramvajové trati vznikla další zastávka, aby všichni nemuseli chodit nahoru na Komořanský náměstí, ale aby ta lokalita, která je na západ od Komořanský, měla možnost spádovat k svojí tramvajové zastávce. Hlavní bod obsluhy hromadnou dopravou zůstává v prostoru Komořanského náměstí. Dojde tam vzhledem k možnosti trasování tramvaje k větším úpravám, takže pravděpodobně ta hlavní zastávka, která bude obsluhovat to centrum Komořan, bude vlastně v rámci areálu, těsně na začátku areálu modřanských strojíren, v místě, kde dneska ta železniční vlečka kříží Komořanskou, což si asi až si umíte představit. S tím souvisí reorganizace autobusové dopravy, která dneska už v dílčích krocích probíhá, to znamená vytvoření autobusové smyčky na jižním konci Komořan, tak aby ten autobus se nemusel točit a neměl odstavit dneska v rámci Komořanského náměstí. A ty linky by měly být protaženy vlastně směrem k jihu. V tom budoucím řešení s tramvají to znamená, že ta část Komořan okolo Komořanský je dál obsluhovaná autobusovou dopravou, který přijíždí z jihu z Braslavy. Ta severní část je pak obsluhovaná dopravou tramvajovou. S hromadnou dopravou zpravidla souvisí nějaké vybavení komerční, obchod, služby. Jako klíčový v tomhle vnímáme právě místo okolo té do budoucna hlavní tramvajové zastávky v Komořanech, kde se právě může koncentrovat vybavenost typu obchodů, restaurací, nějakých běžných komerčních služeb.
tím souvisí to, co už jsem tady taky částečně nakousl, a to je centrum Komořan. Každá prvohodnotná městská čtvrť by měla mít svoje centrum a centrum je zpravidla tvořený veřejným prostranstvím, a to náměstí. My jsme se dlouho zabývali, jakým způsobem je možný to místo urbanisticky vyřešit tak, aby na jednu stranu přineslo i intenzivní, živý městský veřejný prostranství, kde je možný pořádat trh, kde je možný se potkávat. Zároveň, aby tam zůstala nějaká část parkového charakteru, která vytváří to zelené centrum, ale zároveň, aby bylo možné v tom místě umístit nějaké služby, a to i veřejné služby. Proto jsme tohleto místo zpracovali ve třech variantách, které vychází z toho základního principu, to znamená v místě toho předpokládaného největšího pohybu lidí ve vazbě na tu tramvajovou zastávku vzniká okolo Komořanský prostor náměstí. Naopak na jihu, v návaznosti už na projekt, který je dneska připravovaný, směrem k rezidenční zástavbě, která tam je, vzniká naopak klidnější parková část. Ta otázka zní, co má být mezi tím. Máme tři možnosti. První možnost je to, že ty prostory do sebe víceméně volně prochází a jsou předělené jenom symbolicky. Výhoda té varianty je velký veřejný prostranství, možnost rozšíření parkové plochy. A pak máme dvě varianty, kde ty prostory jsou oddělené domem. Výhoda těchto dvou variant je, že je tady pozemek, který je ve vlastnictví městské části, a je tudíž možný, i když by se to nemělo stát teď, ale v nějakém dlouhodobém výhledu, umístit v tom místě objekt veřejného vybavení, jestli městský dům, který v sobě může koncentrovat služby, který soukromý investor ve svých objektech neudělá. To znamená o něco menší plochy těch veřejných prostranství, byť z hlediska velikosti Komořan a poměru toho, co takové místo potřebuje, z našeho pohledu stále adekvátní. Tohle celé může do budoucna skvěle fungovat mimo jiné proto, že v momentě, když bude postavena nová Komořanská, pardon, já jsem se teď prošel až před ten mikrofon, až před ten reproduktor, začalo to vazbět. V momentě, když bude postavená nová Komořanská, tak dojde k úplně zásadnímu úbytku dopravy v té trase současné Komořanské. Je to, řekněme, nějaká pětina nebo šestina toho, co tam jezdí dneska. Jo? To znamená, v ten moment jste na úžasném městském náměstí, který není zatížený tou transitní automobilovou dopravou. To je první téma. Komořany jako plnohodnotná čtvrť. Druhý téma, fungující sousedství. Čtvrť se skládá z lokalit, každá lokalita má nějakou svou identitu, nějaký svůj charakter, má nějaká veřejná prostranství. Ptáme se, jaká má být jejich náplň, jaký mají mít charakter, jaký má být charakter zástavby v jednotlivých lokalitách a jak má fungovat prostupnost v rámci toho celého centra. My jsme si to území rozdělili na 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sedm lokalit, které jsou vymezeny jednak podle nějaké přirozené spádovosti, podle nějakého klíčového veřejného prostranství, ke kterému směřují. Některé jsou stávající, některé jsou nový, některé jsou částečně doplněné o nějaký nový prvek, ať už zástavbu nebo veřejné prostranství. Já se teď pokusím, protože předpokládám, že jsou tady lidi z různých částí Komořan, tak se pokusím stručně ke každé té lokalitě něco málo říct, jakým způsobem si představujeme její úpravu a proměnu. Když začnu směrem dolů od Komořanský, směrem západ,
tak to je území, který je dnes převážně zastavěný, není tam velké množství, ploch, který by se mohly měnit, s výjimkou území vlastně brownfieldu směrem dolů k, železniční trati. Jak už jsem naznačoval, cílem je vytvořit v tomhle místě novou tramvajovou zastávku, což by mohlo výrazným způsobem změnit fungování té lokality k lepšímu. Vylepšit obsluhu toho území, vytvořit nový místo, malý centříčko, kam to území může spádovat. Považujeme za důležitý v tomhle místě, kde by mohla vzniknout tramvajová zastávka a kde se budeme snažit, aby byl fungující a široký a s nějakými jako městskými parametry vytvořený prostup pod Novou Pamořanskou i pod železniční tratí. Vzniklo nám městičko, který bude doplněný nějakou menší částí nový zástavy bytný, tak aby v tom místě někdo žil, aby tam byla celodenní sociální kontrola, tak jak tomu říkáme, když těch oknech jsou oči a kontrolují, jak to prostranství funguje. A zároveň předpokládáme vznik nějakého sportovního vybavení směrem na komunikaci, který by mohlo mít i větší dosah než jenom pro Pomořanský, protože se tam dá zkrátka snadno projet pro tý cyklostezce. To území v tom centru zároveň vytváří důležitý krajinný prvek, je to místo historicky přirozený vodoteče, to znamená, vnímáme to jako určitou zelenou osu, která by měla z toho nejnižšího bodu Komořan směřovat nahoru do Komořanský k Komořanskému náměstí a vytvořit kouko rekreační osu toho území. Zvětšení stávající parkové plochy až směrem tramvajové trati, tak aby byla využitelná pro nějakou každodenní rekreaci. To znamená, to je tady ten prostoru prostředka. Druhá lokalita směrem k jihu. Tady jsme stáli před vlastně dvěma úkolama. První úkol je, jak využít toho, že do budoucna dojde ke zklidnění Pomořanský, že vznikne příležitost z toho udělat pěknou městskou třídu, kde nejezdí tolik aut. A zároveň, jak v tomhle místě, který z nějaký logiky návazností je, nebo dává smysl umožnit ho částečně zastavě, ale jak to udělat tak, aby to místo nepřišlo o ty hodnoty, které tam dneska jsou, a aby přineslo tomu svýmu okolí něco pozitivního. Vnímáme tam tři důležité prvky. První prvek je potenciál vzniku nového těžiště celé té lokality, protože když se podíváte na ty stávající rodinné domy, které tady jsou, tak ty jsou vlastně hodně daleko od toho hlavního centra Komořan, čili tohle je místo nějakého místního lokálního centra, mimochodem teď se nacházíme tady, v tomhletom domě, který my vnímáme jako nějakou důležitou součást jako kulturní a společenské identity celých Komořan. Naproti nám je Český hydrometeorologický úřad, vlastně důležitá instituce, s kterou už proběhly nějaké první jednání a oni projevili zájem o to, aby se mohli účastnit toho procesu a spekulovali v nějaké možnosti vzniku muzea nebo informačního centra, který by vlastně ukázal, že ten úřad tady sídlí a zároveň je tady nějaký prostor pro novou zástavbu, která v tom místě, kde se orientuje toho náměstí, měla nabídnout nějaký jednoduchý služby, kavárna, restaurace, několik obchodů v bezprostřední docházkových vzdálenosti. Druhá důležitá věc, která s tím souvisí, je napojení otevřený krajiny. To znamená, z toho místa toho budoucího náměstí vytvořit propojení, které má krajinný charakter, kde už v těch místech tady před náma, já vlastně už vyjedu z Komořan, když budu mít kolo, nebo výjdu, když budu pěšky, a dostanu se do krajiny za městem.
Naopak v tom místě toho prudkého svahu, vlastně dole za tím Českým hydrometeorologickým úřadem, naopak navrhujeme proti té ploše, která tady vzniká, nový zástavby z územního plánu vypustit plochu, která je dneska navržena jako rozvojová, protože to je vlastně v tom vizuálně nejexponovanější místě té krajiny hrany, která vytváří jako pohled, když se podíváte na Komořany z druhé strany přes řeku, tak je toto vlastně nejdůležitější území. Tady jenom několik referenčních obrázků, co by se mohlo odehrát tady v tom prostoru, který je tady před námi, a ta cesta směrem ven do krajiny. Třetí lokalita, z větší části stávající, ale je důležité, aby ta územní studie neřešila jenom to, co je nový, ale aby řešila i a pomohla vylepšovat to, co je stávající. Je to lokalita, která má své přirozené těžiště okolo Vila, kde jsme byli minule na tom úvodním plánovacím setkání. Je to místo, kde předpokládáme doplnění zase nějakého veřejného prostranství, který bude tvořit centrum té lokality. A v těch jednotlivých bodcích, které tam vznikají, doplnění na vytipovaných místech každodenního rekreačního vybavení hřišť, ať už dětských hřišť nebo hřišť sportovní. Co je pro tuhle lokalitu strašně důležitý, je vztah ke krajině. Vnímáme to jako veliký potenciál, to, že vlastně bezprostředně sousedí s zalesněným svahem, a proto je důležitý řešit ty nástupy směrem do krajiny, tak aby člověk vlastně mohl z toho sídla jako pohodlně projít do svého okolí. Takže tady vytváříme vlastně tři příjemné pěší cesty směrem k lesu. Čtvrtá lokalita, ta je vlastně spodní část areálu Modřanských strojen. Je to místo, které by se mohlo transformovat, které by se mohlo proměnit na místo živý, tak jak jsem to naznačoval, když jsem mluvil o tom centru Komořan. Je to místo, kde předpokládáme, a i jsme v tomhle duchu jako komunikovali s majitelem těch pozemků, by neměla vzniknout dominantní rezidenční funkce, ale kde by měla fungovat především vybavenost, pracovní příležitosti i v návaznosti na tradici toho areálu modřanských strojírem. Máme tady vymyšlené nějaké pracovní urbanistické řešení, ty obrázky, které ukazují, jsou stále do určité míry ilustrační, je to nějaké prověřování toho místa, který stále prohlubujeme, ale tak, jak to máme teď vymyšlené, tak je to tak, že to řešení umožňuje zachovat většinu těch stávajících objektů, tak aby ta stopa toho místa zůstala a mohly se po jednotlivých dílčích částech upravovat, měnit, doplňovat, ale aby mohly být zachovaný to hodnotné, co v tom místě dneska je. Včetně toho, že v tom místě vzniká prostor pro nějaký park, který může v sobě obsahovat stopy nějakého industriálního dědictví, který v tom místě. Tohle je referenční obrázek, to tam není, ale ten park by mohl vypadat podobně. Lokalita pátá a šestá. Nahoře je Modřanský háj, místo, který podobně jako ta lokalita okolo Majla je prvotně důležitý vztah k tomu lesu a přístup vytvoření přirozeného rozhraní mezi sídlem a krajinou. A proti tomu v té první části Modřanských strojíren příležitost transformovat to území pro lokalitu, která má víc charakter rezidenční a kde se odehrává bydlení. Tohle místo má velkou výhodu v tom, že je oproti svému okolí, tak jak tam vznikaly ty průmyslové provozy, tak je, má výrazně nižší nedolitu. Znamená, myslíme si, že tohle je místo, kde je příležitost pro koncentrovanější, hustší zástavbu. Je to to místo, kde si v uvozovkách naženeme těch 5000 obyvatel, tak aby jsme uživili tu školu a ty služby a tak dále.
protože tohleto místo má největší potenciál pro to, aby negenerovalo negativní externality pro ty okolní stávající lokality. Totiž, když tady budou pětipodlažní domy, tak ty střechy budou furt níž, než jaká je výška domů v tom Modřanském háji, protože on je proti tomu na kopci. Když se tady postaví kus města, tak bude zásadně dopravně obsloužený směrem na západ a to svoje okolí vůbec nezatíží. Zároveň je to místo, kde je ten potenciální koneční tramvajový zastávky, to znamená perfektní obsluha hromadnou dopravu. Pokud se tohle zrealizuje, příležitost, tak jak jsem říkal na začátku, z ulice do koutu vytvořit příjemnou rezidenční, vlastně klidnou ulici, která už je součástí těch lokalit navazujících. No a poslední území na konci Komořan směrem k východu, je to za tou budovou školy, na jihu už dneska rozestavený zástavba Modřanského háje, na druhé straně brownfield, který předpokládáme transformovat na z větší části rezidenční lokalitu, ale protože jsme už na kraji Komořan, tak budeme chtít, aby tam byla zástavba nízkopodlažní, sousedská, aby to byla taková vesnická lokalita na konci Komořan, která bude mít uprostředka příjemnou náves, kde může být jeden, dva odchůdky, nebo případně nějaký zdravotní vedení, o kterém víme, že jeden z těch majitelů pozemků chce realizovat. To je druhý téma. A teď už poslední, obytná krajina. Zase jsme se ptali, jak má vypadat rozhraní města a krajiny, jak rozvíjet síť cest, která tady dneska je, a jaká má být náplň té bezprostřední krajiny okolo Komořan. To, co jsem ukazoval v jednotlivých fragmentech po jednotlivých lokalitách, tak se nám tady spojí do něčeho, čemu říkáme zelená rekreační prostupnost sídla, kde po těch ulicích, které mají malou dopravní zátěž nebo které mají potenciál pro to, aby v sobě měli zelený pás nebo stromořadí, vytváříme takovou síť zelených cest, které to území zprostupní, včetně těch dnes neprostupných částí, a po kterých vy dokážete přirozeně vyjít ven směrem do kraje. Na tu vnitřní prostupnost navazujeme návrhem spíš jako symbolickým, že v každém místě to bude vypadat trošku jinak, ale vnímáme jako velký potenciál vytvořit okolo celých Komořan dokola takovou pěší promenádu, procházkovou cestu, která může spojit ty důležitý body v krajině na rozhraní právě zástavby a lesa, lesů, luk a dalších přírodních ploch. A která na sebe může vázat nějaký drobnější místa setkávání, místa nějakých neformálních sportovních aktivit, nebo zkrátka jenom místa, kde když jdete na procházku v lese, tak se posadíte, kam dojdete s dětma, protože to je nějaký příjemný cíl, protože tam je nějaká malá volovinka, na kterou se všichni těší, až tam dojdou. Ten celková délka toho okruhu je taková, že asi ne každý objede celý Komořany, ale to, že vím, že můžu kdykoliv přijít a kus Komořan obejít po příjemný krajinný procházkové cestě, považujeme za jednu z důležitých odpovědí na to otevření krajiny pro využití obyvatelstva Komořan. Na to navazuje nějaká cyklistická prostupnost, což je pro nás důležitý, zejména z hlediska standardu charakteru těch cest, tak aby umožnili svýma šířkovýma parametrama a materiálem nějaký pohodlný cyklistický pohyb. A na ty cyklistické trasy navazuje celá síť rekreačních cest, která vyživuje tu okolní krajinu právě rekreačním pohybem.
Na těch mapách, co máte na jednotlivých stolech, je tomu věnovaná veliká péče, já to nebudu dlouho vysvětlovat, ale jsou tam cesty různého charakteru, vlastně od zpevněných cest, které umožňují pohyb pro kola, brusle a podobně, přes vlastně přírodní zpevněné cesty, kde se dá jet na kole, ale má to už charakter přírodní, až po vlastně jednotlivý pěšiny, kterou tu síť cest doplňují. Je to místo, kde bychom hodně stáli o vaši zpětnou vazbu, protože nikdo to místo nezná líp, než vy jako obyvatelé. Už se blížím ke konci. Poslední téma, pobytová krajina a prostranství. Vnímáme ty čtyři důležitý fenomény v okolí Komořan, který bych tady chtěl zmínit. První jsou lesy a údolí, o kterých už jsem mluvil, když jsem mluvil o té promenádě okolo Komořan, to znamená cílem je vytvořit nějakou možnost prostupnosti podél Komořan. A druhý důležitý místo je úplně na konci, nahoře, na východním konci Komořan, louka, která tvoří vlastně důležitý otevřený prostor, kam když přijdu, tak mám před sebou celý záběr toho údolí a dává nějakou jiný charakter z hlediska krajinného, to znamená, že to je důležitý jenom z hlediska rekreačního, z hlediska třeba biodiverzity a tak dále, protože to je louka a nelez. No a pak jsou dvě místa, u kterých vnímáme největší potenciál z hlediska aktivního rekreačního využití, a to je plocha podél řeky a část směrem na jih k tomu dálničnímu okruhu. Co se týče tý samotné mírní krajiny okolí řeky, tady to téma je, no ta otázka, která pro nás byla zásadní, je jakým způsobem sladit to, že je to biologicky a přírodně nesmírně cenný území, ale zároveň místo, které má veliký rekreační potenciál. Chtěli bychom ty cennější části směrem k řece doplnit nějakou sítí jednoduchých cest a pěšin. Místo, kde dneska tolik vody neteče, ale je tam příležitost vlastně obnovení toho koryta potoka, vrátit tomu místu přírodní charakter, to na jedné straně. Ale na druhé straně, v místech směrem blíž ke Komořanům od té cyklostezky, která by si zasloužila trochu rozšířit a trochu zvětšit kapacitu, tak aby se tam cyklisti pohodlně vešli, v těch jednotlivých plochách vytvořit zázemí sportovní, rekreační, trochu intenzivnější, tak aby tahleto území mohlo částečně sloužit jako parková plocha pro komořanský, včetně nějakého základního sportovního vybavení. Místo, u kterého vnímáme jako obrovský potenciál a přitom vlastně dneska je docela skrytý, je území na jih od Komořan směrem podél řeky. Dneska tam je to naše řešené území končí dálničním okruhem a tady je trasa Nový Komořanský, obě ty stavby tam mají ať už hotovou nebo stavební přípravu pro ekodukt, to znamená tady bude možný nerušeně pohodlně projít směrem k jihu. A tady je místo, které má obrovský potenciál díky té terénní remodelaci, která se tam odehrála. Když se postavíte sem, tak to je jeden z 10 nejkrásnějších výhledů, který v Praze můžete vidět. Já když jsem tam, sám když jsem tam přišel, tak jsem nevěřil svým očím, co je možný vlastně v Komořanech zažít tady bez tohohle místa. Vnímáme to jako místo, který by mohlo, to jsou zase referenční obrázky, ale ukazuje to nějaký charakter, který by se mohlo proměnit v příjemnou rekreační zónu příměstské krajiny s vyhlídkou, s pobytovou loukou, kde můžu pouštět draky, s svahováním, když napadne sníh, tak můžu v zimě jezdit na sánkách, na lyžích už asi dneska ne. A místo takového přirozeného krajinného zázemí Komořan. Jako poměrně zajímavý
vnímáme prostor, který možná ani nevíte, že tam je, ne? Ale když si představíte Komořanský zámek, ten je na ostrohu nad řekou, vedle něj je druhý ostrov z hlediska terénní morfologie, z hlediska toho, jak tam funguje, velice podobný. Dneska to je ve vlastnictví hydrometeorologického úřadu, my jsme je už nějakým způsobem nakupli, jestli by byli ochotní to území, to místo pustit pro nějaký veřejnější využití, byli ochotní se o tom bavit, to znamená, vnímáme v tom potenciál doplnit tu síť těch míst o nějaký hodně zajímavý místo, zase takého krajinného veřejného prostranství, místo, kde se můžou sousedí potkat, uspořádat nějakou akci, být v krajině, ale zároveň jako v jistý návaznosti na město a dobře dostupné. To znamená, když to shrnu jedný větě, na základě těch podnětů a analýz, které jsme udělali, tak jsme navrhli koncepci, která usiluje o to, aby Komořany byly plnohodnotnou městskou čtvrtí s vybavením, který s tím souvisí, aby přesto nebylo zapomenuto na jednotlivý dílčí lokality, aby byly vyřešeny tak, aby měly každá svoje kvalitní pobytové veřejné prostranství, svůj jasný charakter, identitu a potenciál pro vznik příjemného sousedství a aby Komořany byly zasazeny do krajiny tak, aby ta bezprostřední krajina mohla vytvořit skutečný pobytový a rekreační zázemí pro obyvatele Komořan. Tak to je za mě všechno, děkuji za pozornost. Filipovi Titovi za prezentaci, která je ještě o to lepší, že vy vůbec nevíte, co se jim dneska stalo, ale jim dneska v 9 hodin nakousla do kanceláře policie, že někdo v Běvicích nahlásil bombu a že jim to musí okamžitě opustit a museli tam nechat všechny věci, které měly připravené na dnešní prezentaci. Takže tady vidíte výsledek toho, co dali dohromady na dálku, přístupem na server, novýma tiskama a tak dále. A myslím, že to je super. Ale buďte potom trošičku schovývaví, když třeba nějaký detail u stolu nebude úplně nejvíc tip-top. Tak, pojďme teďka na otázky. Ještě jednou říkám, teďka prosím otázky. To znamená, kde chcete něco víc pochopit. Ještě potom, až budeme diskutovat u jednotlivých stolů, tak tam vždycky bude jeden z autorů ze zpracovatelského týmu, takže když se na všechno nedoptáte, pak se budete moct doptat dál. Není to úplně zásadní všechno zvládnout teď. Takže kdo máte otázku, co byste chtěli zjistit? Kdo máte komentář, něco se vám líbí, nelíbí, to si prosím nechme na další fázi. Tak Markéta bude chodit s mikrofonem, takže tamhle se hlásí dámy a potom tamhle, takže prosím. Můžeme už rozsvítit? Co by to? Jo, můžete tam možná rozsvítit, aspoň trošku vzadu. No, já jsem se chtěla zeptat, kdy to bude? Kdy to bude, myslíte, studie nebo všechny ty věci, kdy se stanou? Jasně. To je asi jasná otázka, jaká je etapizace, v jakém časovém horizontu by to tak mohlo být. Je to odhad, jo? Bude to odhad, nebude to přesně? Tak, územní plánování a vůbec jako projektování má tu nevýhodu, že nejkratší horizonty, v kterých uvažujeme my, jsou zpravidla ty nejdelší, které si umí představit obyvatel každého města. To tak prostě je z hlediska toho, jak dlouho věci trvají. Čili říkám to proto, abych vás na začátku zklamal, abych vám potom mohl dát naději. Jo? Ale je to tak, že jenom když máte konkrétní záměr a konkrétní projekt, tak od prvního momentu, když architekt vezme do ruky tužku, po realizaci té věci je několik let. To je jako nejkratší horizont, kterým se dá cokoliv, co se navrhuje zrealizovat.
Je to daný prostě tím, že se to musí něco vymyslet, nakreslit, pak to musí někdo na úřadě schválit, povolit, pak musíte vybrat nějakou stavní firmu, která to postaví a tato nakonec musí zrealizovat, pak se to musí zkontrolovat, skolaudovat, nějakou dobu sledovat a předat do užívání. Čili ty nejkratší věci trvají jednotky let. Potom předchází ten proces plánovací, to znamená nějakou obyčejnou změnu územního plánu. Představte si, že jsou další 2-3 roky, to znamená ty věci, které budeme navrhovat jako na změny, tak jejich reálná realizace se bavíme v nějakém horizontu třeba 10 let ode dneška. A zároveň ta studie představuje nějakou dlouhodobou vizi. To znamená, je důležité, aby se navrhla v takovéhle komplexnosti i v nějakém pohledu prostě 15-20 let do budoucnosti, protože když už nějakou věc v tom území změníte, tak se za 10 let už nemůžete vrátit a říct, ale tady, kde stojí dům, by bylo fajn mít možnost udělat ulici anebo náměstí. Prostě tam už neuděláte. To znamená, důležitý je, aby už dneska byly na tom papíře věci, které se dají koordinovat, které se budou koordinovat dlouhodobě dopředu. Ale na druhou stranu, jsme v Praze, jsme v místě, kde všichni ty vlastníci pozemků, s kterými jsme se bavili, chtěli ty svoje záměry realizovat co nejdřív. Takže ten horizont 10 let je něco, v čem se velká část těch věcí, které jsem dneska ukazoval, dá odehrát. A zároveň, tak jak jsem ukazoval krajinu, veřejné prostranství, tak ta studie bude obsahovat spoustu věcí a spoustu nápadů a prvků, které je možné teď hned vzít a začít realizovat. To znamená, to je ten krátkodobý horizont. Někdo to začne teď podrobně kreslit a v horizontu několika let se to zrealizovat dá. Ale samozřejmě, a to k tomu musím dodat, protože já jsem jenom zpracovatel studie, ta studie je podklad. Ta studie je podklad pro to, ale ještě si někdo musí vzít a naplnit. A to na různých stranách ty skládanky, která určuje ve výsledku, jak bude v území fungovat. Ať už to jsou politici na straně jedné, úředníci na straně druhé, obyvatelé, majitelé pozemků, investoři a tak dále. Díky, já možná doplním, co spadá jako příklady, co bylo prezentováno do těch horizontů. To, co je v jednotkách let, protože na to je územně plánovací příprava, tak je třeba nová komořanská obchvat nebo škola. Tam není potřebný územní plán. Co je na ten delší horizont, je třeba tramvaj, protože ta je zatím jenom jako rezerva, nebo ta školka ve strojírnách, nebo bydlení ve strojírnách, protože tam je teďka v územním plánu průmysl. Takže to jsou třeba ty věci, co vyžadují víc těch změn jako příklady. Tak, další otázka, tamhle. Já mám vás otázku, co se týká ty šaliny, kde se přijde natáhnout. Prosím vás, to územní plán, tak jsem nepochopil, kde máte místo pro těch 300, 400, 500, 600, kde nebudou parkovat. Který tady budou co? Parkovat, protože když tady podešel, tak jsem ty lidi z Větku přijel. Takže to otázka, kde se zastaví lidi, co jedou z něj z Prahy a chtějí nastoupit na kolejovou dopravu? Já strašně moc ocenuju, že jste odhadl, že vedoucí toho týmu u nás v kanceláři je z Brna, jo? Tak jsem rád, že ten dotaz byl místně příslušný. Tak co se ty šaliny týče, já nevím, jestli tam mám klikat mapu, možná by to nebylo špatný, ale je to někde hodně na začátku. No? Tak já tam hodně do... V zásadě je to tak, že Komořany mají výhodu, že v momentě, když se zrealizuje nová Komořanská, tak já, když pojedu mimo Prahy, tak já okolo Komořan projedu a teprve, když je minut, tak si všimnu, že jsem v Praze. Jo? To je taková jako podprahová informace, ale věřte, že ne každá část města takovouhle příležitost má. To znamená, předpokládáme, že v momentě, když se zrealizuje tramvaj, tak by bylo dobré spolu s tramvají zrealizovat nějaké kapacity P plus R pro lidi, kteří přijíždějí z mimo Prahy. Prověřovali jsme, kde by takové místo mohlo být reálné a v rámci toho řešení území, který máme, jsme žádný takový našli, ale zároveň budeme říkat, že směrem na sever, v momentě, kdy ta nová Komořanská vlastně přijede do Modřan, kde je zároveň dneska železniční stanice, takže tam je místo, kde by bylo možné nějakou takovou kapacitu zrealizovat a dokonce to tam vypadá, že i majetkově by to mohlo fungovat. Jo. Tak já se to...
Jestli můžu postupně, teďka, já se omlouvám, zatím jsem to nedohledal, ale možná jako bývalý nádraží u Cukrova asi víte, takže to se dá. Další v pořadí byl pán tamhle a potom budete vy. Já jsem se chtěl prosím vás zeptat, protože mě trápí byla s tím tvarem a umístěním, jakým způsobem se s ní perete, protože to už je věc, která tam stát bude. Tak je to přesně součástí toho obrázku, kdy jsem říkal jako výchozí stav. To znamená, byla tam prostě bude tam dřív možná, ne, asi nebude dřív stát, než ta území historie bude zrevidovaná, ale téměř. Jo? To znamená, pro nás je to stávající stav. Na druhou stranu vnímáme to místo jako důležité místo v Komořanech, je to Komořanský náměstí, který by si zasloužilo nějakou lepší hranu a frontu zástavby, než je jednopodlažní montovaná vila. A v tomto smyslu i předáváme tu naši informaci tomu majiteli těch pozemků. A teď řeknu něco, co může znít jako sci-fi, ale v té naší jako profesi je to naprosto běžný, a to je to, že když jsme se tady bavili o návrhovém horizontu 10 let některých věcí, tak 10 let je i doba návratnosti investice do takového typu zařízení a ten druh dožije a za těch 10 let se úplně v klidu může zbourat a může se nahradit něčím, co bude v ten moment už zapadat do kontextu toho, co se v tom místě děje. Tak, další otázka byla tamhle. No, já navážu na pana přede mnou ohledně ty vily. Bude plánovaný nějaký zábrany, jako se to běžně montuje, Lidl a podobně, Albert, Mozřany, aby tam vlastně neparkovali víceméně lušťáci, aby tam zůstalo nějaké parkovací místo. A pak jste řešili situaci, že jednáte s Vidrákem ohledně Vltavy, že byste tam měli, nebo rádi byste tam něco utvořili podél lagun, které tam vlastně jsou tam vlastně chráněné rostliny. Zpracovali jste nějakou takovouhle biologickou studii nebo něco takového? Děkuji. Tak aby neparkovali lufťáci, které nemají. No, přiznám se, že to je něco, co není úplně dotaz na zpracovatele územní studie. Jo? To je věc toho konkrétního projektu. Ani ho do takové míry neznám, jestli se s nějakými a proti lufťáckými zábranami počítá nebo nepočítá. No? Tak neumím na to odpovědět. Jo? A co se týče té druhé otázky, na to odpovědět umím. Je to trochu, jak jsem říkal, jo? V tom území nivy řeky se perou dva zájmy. Z jedné strany je to zájem na ochranu přírody a na jako co největší zachování toho krajinného společenstva, který tam je. Sedí tady dvě naše krajinářky, které ty věci analyzovaly jak z hlediska nějakých širších vztahů, legislativních věcí a tak dále, tak z hlediska terénního průzkumu toho místa. Takhle je nějaký z druhé strany legitimní zájem na to, aby to území fungovalo jako rekreace pro Komořany. To znamená, hledáme tam nějakou jako vyváženost, kde to území po té cyklostezky směrem k řece považujeme za přírodní, kam ale můžou po nějakých vymyšlených cestách projít lidi. Naopak to území po té cyklostezky směrem ke tratě, ke Komořanu, považujeme za něco, kde může být intenzivní rekreační využití a ten člověk je tam ten prioritní. Tak to je nějaký způsob, jak jsme přistoupili k tomuhle kompromisu. Tak, díky. Další otázka bude tamhle. Eviduju. Tak, povídejte. Dobrý večer, Vaděk. Chtěl bych se jenom zeptat, zmiňovali jste se tady o tom, že územní plán nebo Komořanskou je hotový, nevím se, jestli je to správná otázka na zpracovatel územní studie, ale pokud vím, tak ta nová Komořanská má návaznost na projekt územní výhradní protipovodňovou stěnu,
Takže pokud máte o tomto informace, tak jsme rádi zjistili, že jsme si udělali představu, zda kolik desítek let by ta stavba mohla udělat. Na to možná odpovím rovnou já, protože kdy ta stavba bude realizovaná, bude v momentě, kdy na to hlavní město Praha uvolní peníze, ještě tam potřebuje doběhnout nějaké povolení, čili že teoreticky to může být za těch 4-5 let, teoreticky, prakticky, kdy se na to dají peníze, teď tady my nedokážeme říct, protože to je otázka na toho, kdo bude držet otěže Prahy v dalším volebním období. Tak, měli jsme další přihlášeného tamhle a potom na vás přesně. Chtěl bych se zeptat, tady je zmíněn termín dožívající průmyslová zóna, tak se chci zeptat, na kolik se to týká farmatologické továrny Interpharma Praha, která by měla podle toho plánu ležet v těsném sousedství budoucí obytné zóny. Tak to zodpovím tak já, protože to bym zdeva předtím. Dožívající se netýká Interfarmy a Regulusu, ty mají zájem dál fungovat a fungovat dál budou, studie s tím počítá. Tak další dotaz byl tamhle a potom na vás. Já můžu být mikrofon. Já jsem se chtěl zeptat, já jsem dobře poslouchal. Máte mi 5 000 obyvatel, což je malý městečko, a nikdy jsem neslyšel žádnou zprávu o nějakém sportovišti. Středně velký, fotbalové hřiště, soukolové hřiště, hřiště pro malou kopanou. Nikdy jsem neslyšel nic o nějaké hale, tělocvičně, nebo něčem takovým. Pro 5 000, všude v celé republice, každý to městečko, každá pražská čtvrť něco takového má. Díky, to je jasná otázka. Jo, já využiju toho, že ten sled je akorát zrovna před váma ty žluté tečky, jo. To jsou místa jedna na... Tam se vyjde fotbalové hřiště. Tam se vyjde malá kopana. Tam se vyjde malá kopana. Já mám ještě tak ukazovat. Jsem se lekl, že mě chce pražit. Tam se vyjde malá kopana. Malá kopana a ještě 2 tenisové kurty. Máme to vyzkoušené. A druhý místo je tady na západě, abych to nepopletl, kde je zase prostor pro nějaký krytý sporty a nějaký menší sporty typu tenisové kurty. Pak je prostor tady, to znamená za tou cyklostezkou směrem ke trati. Zároveň tady uvažujeme o prostoru té dnesní lesní školky, a když říkám lesní školku, tak nemyslím děti, ale myslím malé stromky, což je místo s nějakou zase jako nejnižší hodnotou z hlediska ekologie a biodiverzity, takže to je místo, které by se mohlo proměnit v nějaký takový jako přírodnější sportoviště, jo? Typu třeba fotbalové hřiště, ale ne hřiště, kde je vrátnej, který zamyká, ale hřiště, který je jako low-costově nebo jednoduše s malýma nákladama postavený, ale kam může přijít každý a prostě si zakopat. A hala tělocvična? V návaznosti na tu školu předpokládáme vznik tělocvičny s nějakou, něco mezi. Nepředpokládejte, že to je hala, kam se vyjde 5 000 lidí, který v Komořanech bydlejí, nebo nečekali jsme, že by tady mohl vzniknout fotbalový klub s takovou diváckou základnou, ale normální tělocvična s nějakýma pár sedečkama, aby tam někdo mohl říct. Díky. Tak další otázka tamhle. Já jsem se chtěla zeptat, máte tam plánek takový hezký, jaký pěkně zelený. A to se mi samozřejmě líbí, ale chtěla jsem se zeptat, jestli máte i ty jednotlivé plochy nějak uvedený v číslech. Já jsem pročítala Vodřanskou kroniku a tady mám roku 56, že já nevím, obytné pásmo 125 hektarů, komunikace 25,5 hektarů. Tak jestli máte taky nějakou tabulku, nebo jestli jako přijme ten studie, bude nějaký výkaz víně, který řekne, tolik bude zeleně, tolik bude toho. Jasná otázka asi. Ano, výsledkem té studie bude mimo jiné jako relativně podrobná bilance, na kterou má dneska Praha a hlavní město jako metodiku, tak aby ty studie byly srovnatelné, takže bude se tam podrobná bilance. V tom konceptu jsou teď pro nás důležitý ty počty obyvatel, protože z těch se pak dopozuje ta vybavenost a ty všechny navazující věci.
Díky, další otázka tamhle vzadu. Já bych se chtěla zeptat, vždycky říkáte, u cyklostezky, ale to už čtyřproudovky. No. Takže ty sportoviště plánované vedle čtyřproudovky, nebo rekreační oddechová louka plánovaná vedle čtyřproudovky Nový Komořanský, jak to bude řešení v Lukově? Jo, protože když si to vemete, tak to území v podstatě už teďka nese se tam hluk vlastně od Novýho okruhu, nese se tam hluk od Strakonický, pak se tam ponese hluk od Nový Komořanský a pak se tam ponese hluk od tramvajový trati. Bude to tam nějak ošetřený tak, aby to bylo ještě rekreační nebo jako kapete, jak tu myslím? Jo, děkuju za otázku. Nejsem profesionální akustik a hlukař, takže neumím říkat úplně jako přesné informace a čísla. Nicméně z pravidla to je tak, že když jste těsně vedle té stavby, tak hlukem zasažený moc nejste, protože samozřejmě součástí toho územního rozhodnutí na Novou Komořanskou jsou vysoké protihlukové stěny, přes které v tom bezprostředním okolí nic neuslyšíte. To, co je problém Komořana, je to, že vy slyšíte hluk z dálky, jo? Od toho od Strakonický a v okruhu dálničního pražského, kde se to od ty protihlukové stěny odrazí a z té dálky to vlastně přijde. Já tady jsem nechal ukazovat. Tak předpokládáme, že součástí té krajinné úpravy podél té Nový Komořanské nějaká terénní remodelace, to znamená lidově řečeno navršení kopce, který to trošku odstíní a doplnění typem zeleně, která je hůř akusticky prostupná, tak aby ta rekreační část byla před tím hlukem chráněna. Ale samozřejmě je to věcí potom dalšího projektování, abyste jako podrobně ty jednotlivé vlivy hodnotili a reagovali na ně. Tak díky, teď máme další otázku tamhle, potom tamhle pán. Vy se hlásíte a potom bychom už to ukončili a pustili se do té debaty. Když budou ještě otázky v průběhu, tak se odpovědí v průběhu. Tak. Dobrý den. Uvažujeme za nárůst obyvatel o 2/3 až 3/4. Už teďkon vlastně ty zelené silnice nebo ty spojnice jsou zastaveny autama. Uvažuje se něco vlastně o nějakém parkovišti i pro rezidenty tady? Takže jak je to s těmi nárůsty a parkoviště pro rezidenty, jestli je nějaké plán? Tak, co se týče počtu obyvatel, ten legislativní výchozí stav, to znamená ty lidi, kteří se tam teď sem stěhují, ale ještě třeba nemají zapsané třeba i bydliště, proto je nenajdete v těch datech třeba ze statistického úřadu, tak Komořany mají dneska něco přes 3000 obyvatel. Nějaký 3200 nebo 3400. Tento cílový číslo, ke kterému cílíme, je někam k 6000, čili je to necelý dvojnásobek toho, co je ten dnešní stav. Co se týče parkování, tak všechny ty nové záměry pro svoje potřeby budou muset realizovat parkování v podzemních garážích. Rodinné domky můžou na svém pozemku, ale všechny ty bytové záměry musí mít příslušný počet garáží na svých pozemcích. A ta studie jako počítá s tím, že v těch jednotlivých blocích se ty parkovací stání dají umístit a ta uliční síť je řešená tak, aby ta kapacita těch komunikací tomuhle odpovídala. Budou k tomu nějaký dopravní modely, který budeme optimalizovat, ale z toho základního jako rozvržení je zřejmé, že ta doprava je udělaná tak, aby ta největší hmota lidí, která se odehraje v tom areálu Modřanských strojíren, to ostatní jsou relativně drobné počty, tak aby ta nějakým způsobem, jako co nejmenší se vlastně jako zatížila tu stávající území Komořan a tu stávající zástavu, která je vlastně v té jeho východní části. Jo. Takže tohle nějakým způsobem tímhle způsobem řešíme. Tak jenom nějaký parkhaus nový nebo něco takového pro stávající obyvatele je tam požovaný? My jsme udělali, když tak poprosím Davida, našeho dopráka mě korigoval, jo, ale my jsme udělali nějaký základní jako propočet počtu stání a k nějakému zásadnímu deficitu jsme nedospěli.
Předpokládáme, že v místě tady je vilová zástavba, v ní jsou v některých místech umístěny takový jako místečka vyšších věžových domů, v těch místech jsou parkoviště, nepředpokládáme, že bychom je rušili, předpokládáme, že tam zůstanou. Je možný v těch místech uvažovat o nějakém zvětšení kapacity těch parkování. Ale zrovna tohle je něco, co bychom chtěli od vás slyšet u stolu, který se bude zabývat touhle lokalitou v těch konkrétních místech a rádi si poslechneme, jak to vnímáte. Díky, další otázka vám. Takže dobrý den. Já bych měl dva dotazy. Několikrát jste zmínil, že vlastně nová výstavba Modřanského háje odvede transitní zátěž do Pomořan. A i v průběhu vlastně tyto povídání jste říkal, že se sníží doprava do Pomořan. Proč byste měl snížovat? Možná pojďme rovnou zodpovědět ten dotaz a pak ten druhý. Ne, to jsme si možná špatně rozuměli. Tu transitní dopravu, to, co dělá největší počet aut, které jsou na starý Komořanský a Komořanský dneska, je transit. Lidi, kteří přijíždějí na jeho od Prahy a směřují dál. Je to nějakých 15-18 tisíc aut. Reálné číslo komořanských, i když se jako postaví, to, co jsem říkal, nějaký 2-3 tisíce. To znamená jako šestina a ještě méně proti tomu, co tam jezdí dneska. To všechno jsou, tady to někdo říkal, lufťáci. Jo, tak to ten transit, to jsou ty lufťáci. A to, co to vyřeší, je teda obchvat Nová Kuzmovka. Ano, to, ano, přesně tak. A to řešení toho, jak ten transit, jako zamezit transitu skrz Komořany, je na jedné straně vybudování Nový Komořanský a na druhé straně vytvoření skloňujících dopravních opatření v rámci té Komořanské staré, tak aby se to nevyplatilo objíždět přes ty Komořany. Super. Je to otázku. Druhý dotaz teda, mě jako vyplývá na stávající investory. Když jste zmínil třeba tu bylu, tak že by za 10 let tady jako nechtěla být. Znám Juliu Smajnou ještě před x lety, půl tam je, teď je to Anoke. Znám Deravitu, teď je to byla, půl tam je. A ty koně, vlastně ta jelítková část, jak to říká, ta lukrativní část, s tím nejlepším výhledem, tak tam, pokud bym tak majitel zainvestoval poměrně dost milionů a rozšířil vlastně stávění pro koně, teď se toho nebude pízdat. Jako je to reálný ošetřit za ty roky v studii? Děkuji. Tak ta studie vždycky dává nějakou možnost. Jo? Když někde je napsáno, že může stát třípodlažní dům, tak to neznamená, že ten majitel pozemku má povinnost druhý den jít a postavit ho tam. Jo? Čili vždycky je to nějaká možnost a vždycky je nějaký proces, v kterém se ty věci odehrávají, nějaký zájmy těch jednotlivců. Ale v zásadě, protože jsem mluvil třeba o té vile, tak dneska je tam navržená, skoro postavená, jednopodlažní, difizovaná krabice prostě v obchodu. Když jsem říkal, že za 10 let může dožít a může tam být něco jiného, tak tam ta vila klidně může zůstat, ale může tam být dům, který má dvě patra kanceláří a v přízemí má prostě vilu. Jo? Tím, že ta studie umožní v tom místě postavit nějaký takovýhle jiný typ využití, tak tomu majiteli se může vyplatit po těch 10 letech to, co tam má zbourat, a postavit něco jiného, co jemu ekonomicky zhodnotí tu parcelu, přinese zisk a zároveň to udělá hezký to náměstí, protože tam bude stát hezký dům. No, to je ideální nějaká jako situace, kdy z toho profituje všichni. Tak díky, pojďme na další dotaz. Dobrý den, Žarco. Já jsem se chtěl jenom zeptat tady na vás na paní ohledně toho okruhu Nový Pomořanský. Těch studií bylo několik a mě by zajímalo, bude tato komunikace navýšena do výšky prvního patra těch domů, který tam dneska stojí, anebo bude jako souviset zároveň s tím terénem, který tam dneska je, protože byla tady studie, že kvůli povodním to bude celý zvednutý do výšky. Jo, druhá věc ještě k tomu, jak říkala i paní, jako jestli je normální rekreační louka, cyklostezka, všechno tohleto, ty sportoviště, které se chtějí dělat u vody, tak prakticky dát to ke čtyřproudové komunikaci, kde mnohonásobně naroste vlastně provoz
dneska je nějaký provoz na Komořanský a tam má nějakou kapacitu. Ale pak, když to přesunete na tuhletu čtyřkolovou komunikaci, tak to bude jezdit hromada lidí z centra Prahy a bude tady projíždět a ten provoz tady bude mnohonásobně vyšší. To znamená, z plodiny veškerý hlub se tam mnohonásobně navýší a pokud se ta komunikace zvedne do výšky prvního patra, tak i v životě nikdo neodluční, protože tak vysokou stěnu tam nikdo nepostaví. Tak já tomu několik informací. První informace je, že ten projekt je, má vydaný územní rozhodnutí, my ho máme v zadání územní studie jako stav. My s ním prostě pracujeme, byť říkáme nějaké doporučení na dílčí úpravy, kde by bylo dobré rozšířit podchod, udělat nový podchod a tak dále, tak aby ty rekreační věci, které tam navrhujeme, aby to nebyla bariéra v tom území. To je první informace. Druhá informace je, že tak, jak je to povolený, tak ta nejprve komunikace je nad úrovní stoletní vody, stejně jako navýšení té železniční tratě. Teď si z hlavy úplně neumím vybavit místo, kde by to bylo proti bezprostřední blízkosti jako domů proti ním. Ale přímo tam ulice nad Vltavou nad Tepárou, to znamená tam, jak je ta vlečka. Jo, u té trampe. Jo, tak tam je, neumím z hlavy teď ty věžky těch domů, čili je to možný, tak jak ten projekt znám, tak prostě všude počítá s protihlukovou stěnou. To, co jsem tady naznačoval, problém s hlukem bývá v těch vzdálenějších místech. Když by za protihlukovou stěnou jedno z nejtěžších míst při hluční komunikaci. Ale pokud to zvednou nahoru, tak vysokou tu stěnu nikdo neudělá. Pokud to zvednou do věčky prvního patra, tak to nikdo nepostaví kvůli větru. Vemte si okruh, ten most se vede vlastně přes řeku, tak taky nemůžou udělat vyšší stěny, protože ten most by to rozkvítal a spadl by. Jo, ale tady to zase, ten projekt je hotový, jo, čili já ho tady sebou nemám, ale asi se to dá dohledat, ty protihlukové stěny tam jsou, ta komunikace je na valu a oni jsou prostě v té nebelitě, kde je komunikace, jsou ty stěny, jo, čili je to prostě celý zvednutý s těma stěnami. Jenom tohle není most, taková poznámka. Pojďme na poslední dotaz a pak ještě pustíme. Jsem Fiala a mám tři krátké dotazy. První. Jaké ukazatele používáte pro posuzování dostatečnosti kapacit, například občanské vybavenosti a tak dále? Poslední, co si pamatuju, že platil tedy technický hospodářský ukazatel ministerstva výstavby a techniky. Otázka na ukazatele. Ano, správná otázka, není to úplně jednoduchý, protože tady nemáme nějakou jednotnou metodiku současnou. Máme nějakou vlastní zkušenost, s kterou počítáme, kde jsou mimo jiné zhodnocení i ty THUčka, o kterých vy mluvíte. Máme nějaké data z dalších evropských zemí, které koordinujeme. A já to asi neumím říct úplně přesně, protože kolegyně, která ten projekt má na starosti, je zároveň zpracovává doktorskou práci na tohle téma, na počty vybavenosti, jo, čili ona by byla asi by uměla odpovědět přesně, ale jsou na to prostě nějaké základní tabulky, které jako vycházejí a vždycky jsou plus minus, jo, protože jedna věc je, že vy máte nějaký třeba ta škola, jo, vy máte nějaký počet obyvatel, který dlouhodobě odpovídá té kapacitě, ale ona se ještě mění v čase. To znamená, tam je potřeba jako pracovat s nějakou demografií, kdy jednak se ta věc postupně staví, ale zároveň každý ten záměr prochází nějakou demografickou vlnou. To znamená, z pravidla v momentě, když se tam přestěhují lidi, tak je tam jako víc a pak ta vlna jde. Máme k dispozici demografickou studii, která se dělala s Prahou 12 pro celý Komořany, kde jsou nějaký odhady těch demografických křivek v nějakém návrhovém horizontu, s kterýma taky jako pracujeme při propozování těch kapacit. Otázka druhá. Prověřujete v rámci územní studie potenciál inženýrských sítí a energetických zdrojů pro výslednou kapacitu toho území? Pardon, já jsem teď úplně ne... Jestli prověřujete v rámci této územní studie potenciál stávajících inženýrských sítí, případně energetických zdrojů, které budou potřeba k obsluze tohoto území?
Součástí toho řešení je nějaká základní jako rozvaz disk inženýrských sítí, tu energetiku z hlavy teď neumím říct, protože bych se musel zeptat svého kolegy, který to má na starosti, ale nezaznamenal jsem, že by tam měl být problém. Co je potřeba vyřešit, je zejména odkanalizování, který souvisí jako s přehodnocením toho celého systému a napojení na pražskou síť. Ale z hlediska energetiky teď jsem nezavnímal, že by tam bylo něco, že by měl být problém. Třetí otázka, jestli výsledkem té studie budou také nějaké územní regulativy, které by definovaly, jaká výstavba, která je lokalitě je přípustná, aby to mělo nějaký přijatelný urbanistický charakter. Jo, rychlá odpověď, ano, bude ta studie jako podklad pro změnu územního plánu, jako podklad pro metropolitní plán, to znamená, bude říkat nějaký základní kapacity, základní využití, tak aby se v těch dokumentacích s tím dalo pracovat, ale zároveň bude připravená tak, aby se podle ní jakože dalo rozhodovat území, to znamená, bude mít uliční čáry, stavební čáry, pro každý plot výškovou regulaci, parametry charakteru zástavby budou v každé té lokalitě definovány. Tak jo, díky za dotazy. Teď už se pojďme pomalu pustit do diskuze. Já nejdřív vysvětlím, jak ta diskuze bude probíhat. V rámci ní ještě, když tak se můžete doptat toho člena zpracovatelského týmu, který bude u vašeho stolu. Ta diskuze v zásadě proběhne dvojím způsobem, respektive ve dvou kolech. V první, tak jak sedíte u jednotlivých stolů, tak se zaměříme na celkovou koncepci Komořan, to znamená, jak třeba je tam zrovna konkrétně ta hromadná doprava, jaký je tam zhruba charakter zástavby, jak se dostanete skrz na různých místech. Takové to, co je důležité se na to podívat z globálu. Třeba hromadnou dopravu musíte řešit v celku, protože se nedá vyjmout jeden kousek, pár domů a říct si, tady chceme mít zastávku. Takže první kolo budou věci týkající se celých Komořan a řekneme si k tomu, co vnímáte v té studii jako pozitivně, jako dobré, co by se, až se to bude upravovat, měnit nemělo a kde třeba vnímáte nějaký problém a bylo by dobře, kdyby se nad tím architekti ještě zamysleli. Takže to bude první kolo a potom druhé kolo se rozdělíme na několik skupin podle toho, co vám je konkrétně bližší. Jednak si rozdělíme celé Komořany na tři takové části, vidíte to, ty 1, 2, 3, zhruba ukázané ty elipsy a budeme se vždycky u stolu ti z vás, které to zajímá, bavit přímo podrobněji o té části Komořan, jaká tam budou veřejná prostranství, kudy se tam dá projít, jaké jsou tam třeba služby, kde jsou umístěné, jestli by nebylo lepší někam posunout, jestli ty veřejná prostranství by neměly vypadat trošičku jinak a tak dále. To znamená, podíváme se v detailu už jakoby na to, kde bydlíte nebo kde vás to zajímá, což budou tři skupiny a potom čtvrtá skupina bude prostor okolo, to znamená u Vltavy, obě ty louky na koncích, Rokle, lesy směrem k letišti, cesty, jak je to dostupné z Komořan do těchto míst, zase co tam je navržené za aktivity, zkomentování těchto věcí. A vy budete vždycky mít možnost věnovat se dvěma tématům. Jo, to znamená buď dvěma částem Komořan, třeba jedničce, co je strojírny a Modřanský háj, dvojka pod Komořanskou, trojka nad Komořanskou, tak si vyberete dvě ty části, anebo si řeknete, mě zajímá tam, kde bydlím a pak ta krajina třeba. Obecně, co se týče té krajiny, jak už tady architekti říkali, tam je strašně důležitá ta vaše zkušenost, takže když schválně vidíte, že tady čtyři témata, pět stolů, my ten pátý stůl děláme tak, že něco z toho zdvojíme, kde bude největší zájem a možná by se hodilo, kdybyste se trošku víc zavěnovali i té krajině, nejenom tomu, kde bydlíte. Takže teď jenom, abychom si to zhruba promysleli, tak prosím, jestli byste mohli orientačně si rozmyslet ty dvě témata, kam chcete jít.
já se na to zeptám a vy vždycky zvednete ruku, jestli tam chcete jít a zvednete ji prosím jenom dvakrát z těch čtyřech. Jo? A já tak jako uvidím, jaký je zájem a z toho nám vyplyne, které téma zdvojíme. Tak, dejme si na to půl minuty na rozmyšlení, co by vás zajímalo. A takhle si to orientačně zjistíme. Tak, já myslím, že byste to mohli mít promyšleno. Tak, začneme. Koho zajímá jednička, Modřanský háj a strojírny? Zvedněte ruce. Kdo to má jednu z těch dvou věcí? Výborně. Dvojka, to znamená pod Komořanskou dolů z kopce. Zvedněte ruce. Výborně. Trojka, nad Komořanskou nahoru. Tak, to zatím vypadá z těch tří nejvíc. A koho zajímá ta krajina okolo? Tak, to máme nejvíc, takže skutečně budeme zdvojovat tu krajinu. Tak, díky. To bylo důležité organizačně, každopádně teď zpátky první kolo bude takové, že začneme obecně celková koncepce Komořan, co vám na ní přijde dobré, problematické.